Ahoj lidi, já vás vítám u mého videa. Dneska tu něco budeme kreslit. Je to tedy, co máte nakreslit, když se doma nudíte, nebo když nevíte, co máte nakreslit. Tak dnes si to budeme tedy nějak kreslit. Tedy, když nemáte, co si nakreslit, tak prostě můžete, když vždycky to dělat třeba podle někoho. Nebo tak. A já si myslím, že se vám video bude líbit. Pokud jo, tak dávejte určitě like. Pokud nám mi tam dáte nějakých 10 lajků, tak bych mohla natočit nějaký delší videjko. A tedy doufám, že se vám video bude líbit. Pokud tedy jo, tak dávejte teda ty lajky. Nezapomeňte kliknout na odběr a zvoneček. A dneska tu máme takovýhle koníčka. Nevím, jestli ho dokážu nakreslit. Tak to tedy. No a asi se můžeme do toho pustit. Takže já bych tedy začala tou hlavou. A tu hlavu má jakože tak rovnou trošku, takže bych nějak dala jako takhle rovný. No potom by to šlo nějak jakože na čumáček nějak takto. Potom bych šla takto. Tady bych takhle udělala tohle a tady bych to takhle zakončila. Tak. A pak bych tedy udělala nějak jakože takhle tu bradičku. Já nedokážu moc hezky kreslet, takže se mi potom nedivte, když tak. To tady trošku změníme. Tak to uděláme takhle nosík. Pusu teda máme. Tak. No a teď bych nějak udělala ušiska. Takže to bych udělala nějak takto. Já vám to ukážu, abyste to viděli nějak takhle. Počkat, já vám to ukážu víc. Tak, prostě, já vám to ukážu takto. Nějak to uděláme takto, nějak takhle by to mohlo vypadat. Tak. Já nevím, já nemám kameru, já to natočím normálně na mobil. Takže se když tak nedivte, nebo tak něco. To zkusím dát, jo, takhle by to šlo. No, tak teda uděláme ušiska. Nějak takto bychom to udělali. Nějak necháme to takhle, jak to je. Takto. Necháme to tak, jak to je. Počkej, to ještě tady zkusíme. Tak. Ještě tady zkusím nějak to. Tak, když máte, tedy máme to tedy takhle. Já vím, je to divný, ale možná potom to bude třeba hezčí. Když tak tady takhle můžete z těch ušisk takhle udělat třeba hřívu, ofinku takovou. Tak. Tak. No a teď se konečně vrhneme na nohy, teda na krk. Takže nějak takto by to mohlo vypadat. Zatím to není nic moc. Tak. Teď vám to musím tedy dělat takhle. Byste to viděli. Já si myslím, že pro začátek je to dobrý. A my se teď jdeme vrhnout na nohy. Já to tedy potom ukážu. Teď to je nějak obrátka. Uděláme tak, jako byl bez očí chudák. Tak. Tak, vrhneme na nohy. Takže udělat to takhle rovnou dolů. A aby to nebylo zase jakože jo. Musíte vědět, ten kůň. Ne, takže uděláme to zatím. Tak. Ten tedy neudělali kopítka. No, vypadá nějak to. Tak. Teď si vrhneme to. Uděláme to takhle. A potom takto. Tak. Nějak takhle by měly vypadat. Jako boty. Nějak tak. A vybarvíme prostě jenom zkrátka, prostě to jenom vybarvíme. Tak, já vím, ty konce asi nevidíte, takže by to mělo vypadat nějak takhle. Nějak jako botu to udělat, nebo si to klidně udělejte, jak